Jak vidíte, tak mám 1630 hub, což není úplně málo a jsme opět na mý oblíbený postavě V56, kde mám největší 230. Jinak by the way, tohle video je sponzorovaný Shakes and Fidget, děkuju moc krát. Teďka, když vy budete mít prázdniny a přes Vánoce, tak tam je spoustu nových eventů, jako je například special event od 16.12. až do 26.12. Mezitím ještě také Xmas sale od 23.12. do 25.12., takže počas Vánoc. A ještě na nový rok na Silvestra, tak od 30.12. do 1.1. New Year Sale. Takže určitě využijte tyhle super akce a jdeme pokračovat. Odkaz na Shakes and Fidget máte v popisu videa. Jak vidíte, hub nemám zrovna málo. A dneska zrovna, když točím tohle video, tak je speciální event. Když se na to podíváme, máme epická nákupní horečka. Pětkrát vyšší šance na získání epického předmětu z obchodu s kouzly a zbraněmi. To znamená, že například mě tady už hnedka, když jsem to otevřel, tak mě dneska padnul jeden epic. Což není vůbec špatný, já si tě ráda koupím. Ještě bych tady chtěl nějaký, mě skončil, koukám elixír na život, nebo ten skřídla. A výborně, tak se jen tady dokoupím. Úplná nádhera kupovat tady epiky, když mám neomezeno hub prakticky. Hned se to hraje lépe, se přiznám. O, oh, dva dokonce, let's go, yes. O, to je všechny atributy, to já nechci. Tenhle se na všechny atributy je lepší. Dobře, no tak kupujeme, jasně, že kupujeme. Já bych chtěl hrozně nějakou novou epickou zbraň, jo. Už mám jako docela zastaralou zbraň a já bych se chtěl, čepice a máme vánoční tady věci, ještě mě to asi vůbec nedošlo. Hned to dej sem, přidáme si slot za 25 hub, tady si taky přidáme jeden slot a vyjmeme si drahokamy. Než jsme u toho, tak já úplně prodám tyhle ty drahokamy, které jsou fakt špatný, jo. Prostě nejsou dobrý, co si budem. Máme tady tři epiky, tenhle se nejle o jedno lepší, tak podle mě ten se mi vyplatí spíš víc jako rozebrat, protože jako o jedno vylepšení, no nevím. Všechny atributy taky můžu rozebrat. Tak, teď jsme se trošku tady odprostili od toho, tady si taky přidáme slot. Máme krásně tři vánoční epiky. Tyjo, kdybych byl celý full jako jenom Vánoce, jako epický, jen prostě měl jen epický věci, jenom jako vánoční, by bylo hrozně super. Taky to bude sakra drahý a sakra těžký na všechno jako získat. Já bych si rád výjmul drahokam, nasadím, přidám, děkuji. Boty taky jsou taky o dost lepší, tak tady taky bych s dovolením výjmul drahokam. Teď tady to můžeme udělat dokonce i bez hub, tak něco málo ušetří. To je fajn. Ještě tady máme čepici, která je taky o sakra hodně lepší. Výborně. Půjdeme ještě sem. Na kolo štěstí samozřejmě už moje klasika, znáte to. A zatočíme si s kolem štěstí, kdybych poprosil něco jiného než dřevo. Děkuju. Peníze, výborně. OK. Není to sice nějaký pětkrát nebo tak, ale hoděj se, jo, to je v pohodě, nějaký houby bych klidně bral. Něco jako jiného než kámen, poprosím. Houby? Dřevo. Budu tady točit do té doby, dokud nedosahu houby. Já vím, že to jako není úplně nejekonomičtější myšlení, ale myslím si, že by tam mohly padnout. Zkušenosti, dobře, aspoň něco. No tak, teď, ne. No tak, to dám. To musím dát. Jak přestaň už dost, já potřebuji houby, abys tě dal, pak přestanu. No tak, teď, ne, houby. Zase zkušenosti, sakra, hej, ale já se nevzdám. Jo, mám je doma, dobrý, wow, easy, já jsem to viděl, že mi padlo, sice jsem musel točit 20krát, ale jsou tam. Počkej, jdeme si tady ještě protočit nějaký věci, jestli tady náhodou nemáme, nějaký epiky, máme dokonce, no, výborně, o dost lepší, a už i se slotem, nedostatek zlaťáků, ježišmarja, nemám zlaťáky, no tak počkejte, tak musíme tady udělat pár jenom questů na zlaťáky, já bych poprosil pár zlaťáků, škoda, že není nějaký event teďka na zlaťáky, když to zrovna točím, zrovna by se mi fakt hodil, se přiznám, tak jdeme se na 1000 zlaťáků, chceme teďka prostě co nejvíc, vajíčko nové. Děkuji, hned tě nakrmím, nazdar. Kde to bylo? Tady, 1,8 milionů, máme na to, takže půjdeme teďka zase znova ke kováři, půjdeme sem, výjmeme drahokam, dáme si tuhle věc, nasadíme drahokam a teoreticky bychom dneska měli být o dost silnější, ale na konci videa bychom měli sakra porážet pod zemí. Aspoň doufám, ještě co můžeme udělat, taky tady ke skořápkářoj a hodíme si kostkou, jestli tady nám nepadne ještě nějaký epic teda, tak pojď ještě poprosím. Sakra, o jedno. Takže musí nám padnout tři stejné epiky. Prostě chceme jenom epik. To je na epik. Tak nic. Znova. A, výborně. A teď znova, prosím epik. Znova, nevadí, v pohodě. Epik jednou a teď musí padnout dvakrát, no tak.
Jo. Jako o jedno lepší. Ale víte co, já ho jenom z principu vezmu, protože jsem ho vyhrál tady, jo. Takže já teď koukám, proč já tady mám na sílu nějaký. Já jsem tady měl úplně jiný. Ježiši, to je ostuda. To jsem hrozná ostuda. Pane bože, já jsem tady měl úplně jiný opasek omylem. Já jsem si to nějak splet. Jo, teď už to je v pořádku, naštěstí. Ježiši Maria, tak to sorry, pardon. Já bych chtěl nějakou zbraň jako nejlíp. Já bych chtěl fakt zbraň. Jako fakt prostě. A opas. Teď jsem ho vyměnil! Teď jsem ho vyhrál! Nedostatek zlaťáků. Já mám dneska problém se zlaťáky reálně. Jdeme ještě do podzemí, protože teď abych nekecal, mám pocit, že to bylo tady. Tak mě padlo nový podzemí, nový klíč v pevnosti. A tady za každou výhru bychom měli dostat epický předmět. Pojďme vyzkoušet, jestli tady někoho porazím. Aha, dobře. Jako mohl bych, no ježiš, nádhera, ohohoho. 244 atributy na všechno. Tak to je strašný, co přiznám, to je strašný. No, tak hele, dám to tobě. A ty nemáš vůbec žádný, ježiši Maria, proč nemáš žádný? Já se přiznám, že se trošku za sebe stydím tady za svoje činy, jo, ale v pořádku. Pojďme to vyzkoušet znova, jestli to udělá teďka, počkej, půjdeme ještě sem, jestli to udělá nějaký jako rozdíl. Jo, tak tady podle mě nemá absolutně jako šanci, jo, ale... Tady jsem toho moc neudělal. Já bych se podíval ještě tady do portálu. Tak nic. Tak věž, počkej, jak je na tom věž? Klasická věž. No tak ty seš jasnej. Ty seš jasnej, ty spadneš jak hruška. No, jo, ale rukavice už mám. Nebo nemám? Nemám, jo. Dobrý. Já bych chtěl být hrozně jako full epic prostě jenom z těch vánočních věcí. Já jsem myslel, že už rukavice mám, ale nemám. Tak to je dobrý. Počkej, já to mám zase na si... Mně to nedošlo vůbec. Já jsem idiot, když to je na sílu, to není vůbec pro mě. Já jsem prodal epic svůj jenom, abych ho... Já jsem se nepodíval. Já jsem takovej amatér. Já jsem se zapomněl podívat, jestli to je na sílu nebo pro koho to je. A tady, už tady má na obratnost. Počkej, podívám se, jestli tady nejsou nějaký jako nový hezčí rukavice. Jo. A 195, horší, nechcem pryč. A horší, nechcem pryč. 194, jo. Ale jo, hele, vezmem tě. Já chtěl fakt jakože zbraň, prostě zbraňovou zbraň, jako takovou prostě jakože zbraň. O, čepice, už máme. A ještě horší. Tak co mi padne? Jo, zbraň, jo. Pane bože, sice není zase až o tolik lepší, jak jsem čekal, ale aspoň něco, to je dobrý. Já nemám zlaťáky zase, ježiš, to je failu tady dneska. Tak, jenom z principu. Tak, konečně, po dlouhý době budu mít novou zbraň. Jo, tady výjmeme drahokam. Jo, to je vončo. No, takže máme 2 miliony. To je dobrý. Takže a za to si koupíme tady všechny tyhle ty svitky. Takže teďka půjdeme do podzemí a všechny porazíme. Všechny. Tak, no, nádhera. Takže abych to viděl, že bychom mohli jít do věže. Uvidíme, jaký to bude ve věži. No, tak ale koukejte na to. Ty padneš, kluku ušatá. I když jsem to trošku jako podělal s těma rukavicema, což... Za to bych si měl dát facku, tak i tak si myslím, že by to nemuselo být vůbec špatný a já bych ho reálně mohl porazit. Prosím. Jo! Jo! Ježiši. 617, 508. To je zase lepší. Já jsem dneska dostal 2 zbraně v jednom díle. Ježiši. No, takže dneska jsem dostal 2 epické zbraně. Dostal jsem několik epiků a to bude pro dnešní video všechno. Já si myslím, že dneska docela úspěšný díl. Odkaz na všech Fidget máte v popisu. Já vám moc krát děkuji, že jste se koukli na tohle video. Kdo ještě nemá odběr na tomhle kanále, tak ho určitě dejte. A vidíme se zase příště. Zatím čau.